Ahoj, ahoj, malá moje sluneční dílo. Johanko, koukej, na jaře jsem ti posílal tady závěje, jak jsem to říkal, závěsy zlata, jo. Závěsy zlata kolem těch svých oblíbených stromů, když ráno takhle jedu k jezeru, jo. A teďkon už to začíná padat dolů, to listí, jo. Začíná to mít hezký barvy. Takový ty kouzelní podzimní barvy, tak já na tebe pořád myslím, la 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 la, a nahrál jsem ti takových písniček a obrázku jsem ti udělal, jo, tak já ti to zase jednou všechno ukážu, až tady budeš se mnou na návštěvě, jo, zatím ti to posílám jen takhle, abys viděla, že na tebe myslím. Každý den, jo. A všechno tohle, co je to, jak se to blíští, to jezero, jo, jak se to blíští a tančí, tamhle dáce jsou ty hory a tady se otvírá taková krásná náruč tý přírody, tak to vždycky jsem na tebe myslel, ještě když jsi tady ani nebyla, jak bych takovou krásnou malou vílu měl rád, jako dcerku, víš. No jo, no, tak to jsou takový vzpomínky a představy. A to všichni máme, když takhle někde chodíme a na něco si myslíme nebo na něčem si sníme a nikdo to neví, jo? Nikdo to neví, protože to je schovaný v naší hlavě za našima očima. Takže já, když něco takového cítím, tak je to pro tebe, tak ti to radši ukážu, abys věděla, že na tebe pořád myslím, jo? Tak ahoj, jo? Tady jsem já. Jdu se protáhnout ráno k tomu jezeru, jo. Abych mohl se psát a pracovat. Ahoj.